Ahoj, díky, že jste přišli na kurz posvátné lemurijské sexuality, abyste zjistili, o čem je. Já jsem doktorka Amber Meliha Wolf a jsem poctěna, že vám mohu přinášet tyto lekce posvátné sexuality, jak je vyučují plejádské hvězdné matky. A společně se mnou je učí můj drahý přítel a duchovní bratr Shami Ladhany. Děkuji ti, nejdražší Meliha, sestro mé duše. Díky moc, že jsi mě přizvala, abych se podílel na této konkrétní sérii. Víš, jedna z věcí, které na mne měly opravdu velký vliv po celý můj život, že kdykoliv u mě docházelo k otevření srdce, vždy zde byla přítomnost ženy. Ať už to bylo od počátku, když jsem navštívil na Havaji Pele, a cítil jsem tu energii až počas, když jsem se setkal s Amber Meliha Wolf. A všechno, co dělá, všechny ty obřady, které vede, mne změnily a vytvořily otevření mého srdce pokaždé. Jsem tady proto, abych vám s vámi sdílel, jak muži mohou být transformováni díky tomu, co poskytujete, co by sestry v lemurijském sestrstvu. A my jsme prostě tak potěšení a nadšení, že můžete zažít to, co se odehrálo a odkrylo během prvního modulu. Prošli jsme jedinečnými obřady od hvězdných matek, některými znovu zasvěceními konkrétních přechodových bodů v našich životech, co by žen, které mohly být pro většinu z nás docela traumatické. A my jsme potřebovali se vrátit a znovu přehodnotit, znovu prozkoumat, o co zde šlo a znovu se zasvětit do ženství a sexuality. A tak hvězdné matky přišly s obřady a lekcemi, které dosud nebyly předány této konkrétní skupině lidí na planetě. A teď jsme tady o 25 000 let později a používáme moudrost původních učení hvězdných matek. To je základ tohoto modulu a také těch následujících. A tento základ skutečně začíná uctěním. Jedna z oblastí, o kterých rád hovořím v tomto konkrétním modulu pro všechny sestry, které jsou zde, chci s vámi sdílet, jak silná je energie a jak silně vstupuje do našich srdcí a jak dokáže odblokovat sexuální energii ve vás i v nás. To je důležitý aspekt. Některé z vás to možná vědí, ale některé to třeba nevědí. A já bych vám chtěl říct, jakým způsobem to mělo vliv na můj život a jak moc si toho vážím. Také jsem s vámi chtěl sdílet některé perspektivy z pohledu muže, abych vám dal vědět, jak muži, kteří hledají rovnováhu, mají nezdravé pochopení posvátnosti sexuality a božského ženství. A tak vás chci pozvat, abyste vytvořili soucit ve svém srdci pro muže, kteří byli vychováváni způsobem, že nechápou zdravým způsobem božské ženství. Také vás chci pozvat pro přežití lidského druhu. My potřebujeme, aby božské ženství zářilo, potřebujeme, aby sestry v sestrstvu, my, co by muži i lidstvo, potřebujeme, abyste vstoupili do své síly bohyně, abyste vyzařovali světlo, abyste nás inspirovali, abychom mohli kráčet na základech, které vy vytváříte a abychom vytvořili společně rovnováhu posvátného mužství a ženství. Těším se, jak se s vámi tímto způsobem spojím. Díky, Shamire, to bylo krásné. A vy, drahé účastnice, zažijete věci ve svém vlastním vztahu k sexualitě a také sami k sobě a uvidíte sami sebe jako posvátné bytosti a zjistíte, jaké to je
spojit se se svým, se svou tvořivou životní silou, s posvátností toho, kým jste. Tyto čtyři části tohoto modulu během prvního a čtvrtého se připojí ke mně i Shamir a druhý a třetí je pouze pro ženy a budeme provádět nádherné obřady a budeme se učit. A tyto obřady můžete opakovat a nořit se hlouběji a hlouběji do své vlastní esence božského ženství. Přinášíte vpřed části sebe, které vám pomohou vytvořit nové lidstvo. Děkujeme mnohokrát za sdílení tohoto nádherného času s námi a těšíme se na víc a víc, jak se budou tyto moduly dále odehrávat a odvíjet. Děkujeme.